Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta je po delší době publicista Michal Semín. Pane Semíne, vítejte a přeji dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. No, děkuji za pozvání a zdravím taky všechny, kdo nás dnes poslouchají. Já jsem se tady díval do toho archivu skypového, že my si povídáme po Skypeu a tak je to rok. No právě, faktem je teda, že nám to dvakrát nevyšlo. Jo, ano. Dvakrát jste neměl čas, pak se to asi nehodilo mně, takže jsem rád, že se nám to konečně podařilo. Pane Semíne, vy se zabýváte ve svých publikační činnosti širokým spektrem událostí a sledujete, jste pozorovatel života a analyzátor. Za prvé, za druhé, vím, že jste věřící člověk, tak se k tomu také dostaneme potom. Ale první řadě by mě zajímalo váš názor na to, že dneska máme 5. května. To je výročí vypuknutí pražského povstání a já jsem dnes pročítal mainstream a popravdě řečeno po těch mainstreamových webech, které jsem sledoval, tak jsem nikde připomenutí o začátku pražského povstání nečetl, až na jednu výjimku, kde se nehovořilo o pražském povstání, ale byl to článek o Emanuelu Moravcovi, který právě po vypuknutí pražského povstání jel za Karlem Hermanem Frankem, došel mu benzín v autě a protože byli rozvážně, jel chodkovýma sadama nahoru a protože tam byl rozvážněný dav, tak když šel šofér schánět benzín někde, tak on se radši zastřelil v tom autě, protože se bál toho davu. Jak vy vnímáte to, že se tyto události v podstatě u nás jakoby upozaďují? To je zajímavé, že jste si všiml toho, já jsem tady se do toho mainstreamu nedíval, takže jsem, vlastně mě to ani nenapadlo, jakoby pátrat po tom, co se o pražském povstání píše. No, já si to vysvětluju asi tak, že se nám vlastně touto cestou vnucuje představa, že my vlastně dneska bojujeme úplně jiné války. A že na tuto válku a na toto jako hrdinné povstání pražského lidu máme zapomenout. Protože to bylo opravdu povstání autentické, kdy jsme povstali proti tyranovi nikoli na příkaz nějaké cizí moci nebo z popudu někoho, kdo nám říká, co máme dělat, ale z vlastní vůle. To je vlastně ten nejsilnější asi vůbec motiv a moment, aspekt toho pražského povstání, jo, že vlastně vždyť je to taky po dlouhé době nebo vlastně v těch novověkých dějinách jediný válečný střet vlastně na našem území, že jo, kde jsme hráli jako autonomní roli, kde jsme nebyli jenom v pozici někoho, kdo je využíván nějakou velmoc. A ostatně, a to jsem si všiml vlastně, že v autě jsem měl chvíli puštěné rádio a takže tam taky o pražském povstání nebyla jediná zmínka, za to se tam zmínili o tom, kam se vydal dnes premiér Petr Fiala. Jestli pak víte, kde on slaví pražské povstání? To nevím. On je v Berlíně. Berlíně. On je dneska symbolicky v Berlíně. Symbolicky v Berlíně. Údajně tedy se šel poklonit památce obětí nacismu, ale myslím si, že ta symbolika je opravdu dokonalá. Jo? Že v tak významný den, kdy skutečně celá Praha, a nejen Praha, protože tehdy Pražanům pomáhali i lidé vlastně z blízkého i vzdálenějšího okolí, že jo? Kteří bránili příjezdu těch německých vojsk, té posily, že jo? Která přijela 7. května a masakrovala, že jo, po cestě prostě desítky Čechů. No tak místo, aby on si připomínal spolu se svými, prostě se svým národem tyto pohnuté události, tak odjede do Berlína. No tak asi tolik k tomu vlastně, jak si asi dnešní moci páni uvědomují význam toho pražského povstání v našich dějinách. Tak ono, to není u pana Fialy nic podivného, protože existují fotografie, já je mám taky,
jak ještě přestupem do politiky tady provázel svého přítele Benta Posselta, jak se valil spolu s Bernd Posselt po Praze a hledali nějaké místo na důstojném místě Praze, kde by mohl zřídit sudetoněmecký Landsmannschaft svůj kancelář. Takže tady aspoň jasně vidíme, a proto také jel zřejmě 5. května do Berlína, kam pana premiéra táhne srdce. A ještě malá připomínka, ono to nebylo jenom pražské povstání, ono to povstání toho 5. května nevypuklo jenom v Praze, ono to vypuklo už 4. května v některých moravských a českých městech a v podstatě zachvátilo to povstání proti Němcům celou zemi. V Praze to bylo samozřejmě největší, protože tam byly silné jednotky SS, byly tam jednotky i Wehrmachtu, které nebyly tak příšerné, ale ono to bylo opravdu vzepětí ze zdola, jak se správně řekl. Protože ti lidé za celou tu dobu okupace, když nás zahynulo, a to se taky neříká, 360 tisíc lidí zahynulo během protektorátu Böhmen und Mähren a dalších 21 tisíc lidí zemřelo do roka poté na následky týrání, věznění a koncentračních táborů. Takže ten vzdor, ten vztek, já se těm lidem nedivím. To je moc dobře, že tohle připomínáte, protože tím vlastně taky současně poukazujete na to, že na tu lež, kterou dnes si mnozí jako osvojili, že jsme byli národ zbabělců, že jsme se prostě poddali té okupační moci a že vlastně ty Češi tak jako předtím po staletí a i později prostě tak vlastně se vždycky skloní před bičem toho, té nějaké velmoci nebo toho mocného. A to je prostě lež. Ten český národ obstál za toho protektorátu. Tady byl jeden z nejsilnějších odbojů v celé Evropě. Ano, ano, je to pravda. A nebýt toho, že prostě samozřejmě ten odboj měl svoje, jednak byl částečně taky infiltrován, ale i pro určité technické nedostatky, logistické nedostatky se příliš brzo jako odkryl, rozpodařilo se Němcům jako rozkrýt vlastně ty vazby a proto taky vlastně ještě před Heidrichem, ale pak následně ještě po Heidrichově smrti vlastně ten odboj do značné míry byl rozprášen, ale byly to jako desítky tisíc lidí, kteří byli aktivní v tom odboji, že? A ten duch odboje i vlastně po Heidrichovi mezi těmi lidmi zůstal. Jenom to bylo mnohem obtížnější znova navázat nějaké kontakty, aby nebyli ti odbojáři prozrazeni. Že jo? Nadále byl kontakt, se udržoval i s tím zahraničním odbojem v Londýně, že jo, komunisti zase s vazbou na Moskvu, ale fakticky ten odboj tady byl, takže proto taky, když to povstání vypuklo v Praze, ono vypuklo spontánně dřív, než si asi ti, kdo potom v čele toho povstání stáli, že oni tak spíš si to situovali až na to pondělí 7., ale právě, že ta Praha povstala spontánně, že ty lidi byli připravení opravdu bojovat na život a na smrt. Oni věděli, že můžou o ten... Protože ty Němci se tady chovali opravdu bestiálně. Jo. To nebylo jenom, že tak jako nějaká tanková bitva, nebo tak ty prostě šli ulici po ulici, že jo, pokud jim to ty barikády dovolili, nebo jim nezabránili v tom postupu a masakrovali civilisty. Že jo. To byl naprosto brutální postup. A ti Češi, Pražané a obecně tedy jako český národ se prostě se v tu chvíli nebál. A to skutečně ty barikády tehdy museli stavět možná 200-300 tisíc lidí. Ano, tisíce lidí to aby za jedinou, v podstatě za jedinou noc, ano, vyrostlo po Praze na téměř 2000 barikád. Jo. To vyžadovalo neuvěřitelné zapojení těch Pražanů. Jo. Čili to není, jak si možná někdo mylně myslí, jenom nějaké elitní skupiny prostě
vojáků, kteří bránili pravdu. Ne, to byli obyčejní lidé všech sociálních skupin. Zleva, doprava, studenti, dělníci, profesoři, muži, ženy, všichni prostě v tu chvíli jasně ukázali, že nejsou zlomení, že jo, před těmi okupanty. A tehdy šlo o život. A o to se toho víc cením všech těch stovek tisíců lidí, kteří přes noc, celou noc stavěli ty barikády a kteří nevěděli, odkud se na ně snese nějaká palba, protože ty Němci byli rozlezlí po celé Praze. Takže pro mě je pražské povstání osobně, řekl bych, takovým symbolem češství, kterého u nás bohužel ubývá. Ano. Ano. Taky, a když už tedy vzpomínáme ty padlé 5. května a těch dnů následujících, tak možná taky stojí za to zmínit Javoříčko, vesnička nedaleko Olomouce, kde vlastně Němci 5. května vyhladili, zavraždili na 38 mužů. Z těch domů vlastně zůstalo po vypálení snad jenom škola, nějaká kaplička. Ano, ano. Stodola, ale vlastně jinak to byl taky jako masakr. Jo, takže na to Javoříčko si myslím, že je třeba taky vzpomenout a vůbec na všechny ty oběti Čechů a v Čechách i na Moravě, ve Slezsku, kteří na které prostě se dnes opravdu ten režim zapomíná, přehlíží je. Já tomu říkám podivný svět. Ano. Další problém, který nastal, tak teď půjdeme trochu do zahraničí. A to je, mě to zajímá z jednoho prostého důvodu, zase z toho lidského důvodu. Ve Spojených státech v současné době platí, jedná se o potraty, platí zákony v různých státech, že dokonce v některých státech se může usmrtit čerstvě narozené i zdravé dítě. Samozřejmě, že se to nelíbilo ve Spojených státech především ženským organizacím. No a teď se tam rozvířila veliká diskuze o tom, že by se to právo, které tam platí od roku 1972, potratové právo, tak že by se to mělo změnit a že by ten nejvyšší soud Spojených států, to je něco jako náš ústavní soud, že by nechal rozhodnutí vyhláškami na každém státě Spojených států si to upravit po svém. Jak to vidíte vy, pane Semíne, jako věřící člověk? Tak já bych možná i to, že jsem věřící, klidně dal do závorek, protože si myslím, že tohle je téma, které jako spojuje věřící, nevěřící. Jo? Ano. Lidského života od početí po přirozenou smrt je, to je hodnota, kterou se mnou sdílí jako mnozí lidé nevěřící, protože si uvědomují, že když je prostě počat nový lidský život, tak už je to prostě lidský život. Tak to není jenom nějaká tkáň té matky, nebo se z toho plodu nenarodí bytost jiného druhu, než je homo sapiens. Jo. Prostě ostatně každá maminka, která zjistí, že je těhotná, no tak ví, že čeká miminko. Že jo. To je ona v tu chvíli si neklade otázku, jestli čeká žábu, nebo jestli se jí narodí prostě něco jiného, než lidská osoba. Že jo? Ale tohle si myslím, že říkám, mám spousty přátel nevěřících, kteří mají na tuhle problematiku stejný názor jako já a nikdy by na potrat nešli. To téma je samozřejmě v těch Spojených státech dlouhodobě velice, řekněme, důležité jakoby v tom politickém boji mezi konzervativně smýšlejícími Američany a liberály, ne nutně mezi republikány a demokraty, i když je dnes asi hodně málo demokratů, kteří nesouhlasí s prováděním potratů. U těch republikánů je to, řekněme, tam je to namixováno, jo? Tam nevím, jak je přesně ten poměr, ale
když už je někde nějaká politická, nějaký politický protest proti potratům, tak to většinou je prostě z řad těch republikánů. No a v roce 1973, jak jste zmínil, tak nejvyšší soud americký v takovém přelomovém soudním rozhodnutí Roe versus Wade rozhodl o tom, že na území celých Spojených států mají ženy právo na ukončení těhotenství, na potrat. To do té doby totiž na té federální úrovni se vůbec neřešilo. Jo? A právě, že ti odpůrci potratů nepoukazovali jenom na to, že je to vlastně zločin vůči počatému lidskému životu, ale že to je vlastně i zneužit, to je protiústavní krok, protože byl zneužit ústavní dodatek práva na soukromí, to je 14. dodatek americké ústavy, který byl vlastně zneužit pro zcela jiný účel, než pro který byl zamýšlen. A že si tím ten nejvyšší soud hraje na zákonodárný sbor, že prosadil vlastně povolení interrupcí i proti vůli amerických voličů, protože tehdy ještě většina, výrazná většina Američanů byla nakloněna jakoby pro život, jo? Čili by nesouhlasila, tehdy by kongres americký nemohl schválit zákon, kterým by legalizoval potraty. Takže vlastně tý liberální levici se to podařilo prosadit přes ten nejvyšší soud, že? Protože tam to jsou soudci, je to celkem 9 soudců, ty jsou jmenovány doživotně. No a tam je vždycky velmi důležité, že jo, právě koho ten, který prezident najmenuje, protože potom v těch různých hraničních otázkách ten soud má tendenci v poslední době právě přepisovat nebo vstupovat aktivně do politiky. Že? Říká se tomu soudcovský aktivismus, jo? Že vlastně ty soudci místo, aby jenom dodržovali ústavu nebo hlídali to, aby byl zachován ten ústavní pořádek, tak vlastně nově v duchu vždycky té doby jakoby reinterpretují tu ústavu. Přestože prostě v původní ústavě Spojených států není pochopitelně o právu na potrat samozřejmě ani slovo, jo. Proto oni to zahráli na to právo na soukromí. No a teď vlastně poprvé od té doby se objevila možnost, že by se tohleto rozhodnutí mohlo vlastně zvrátit a že by se opět vlastně to téma potratové legislativy nebo potratového zákonodárství vůbec, nebo těch pravidel, které regulují potraty, že by se přenesly zpět z té federální úrovně na ty členské státy Unie. Jo. A to samo o sobě je, čili i kdyby ten nejvyšší soud zrušil to stanovisko z roku 73, tak tím nezakazuje potraty, pouze říká, to není, my jako federální nejvyšší soud nejsme kompetentní vůbec tuto jako problematiku řešit, to ať si řeší jednotlivé státy. Jo? To znamená, že i ti lidé, kteří víceméně pořád, jak si, nebo chtějí uchovat to právo, že na potrat, tak určitě bude celá řada států, Kalifornie, New York, no prostě ty liberální demokratické státy, nebo státy, kde vládnou demokrati, kde ten potrat určitě zcela jistě zůstane legální, jo? Čili je krajně nepravděpodobné, že by se Američanka, která se rozhodne pro potrat, neměla kde na území Spojených států prostě tenhle ten zákrok provést. Ale zároveň zcela jistě budou i státy, v tuto chvíli se odhaduje jejich počet asi na 20 nebo 21, kde by mohlo dojít k přísnější regulaci nebo dokonce k úplnému zákazu potratu. No a proč je to najednou teď takové téma? No protože se vlastně došlo k úniku stanoviska jednoho z těch 9 soudců, Samuela Alita, což je stanovisko, které podle tvrzení toho serveru Politico, který to zveřejnil, tak se k němu hlásí většina. To znamená 5-4 by to má být údajně tedy to. A v tu chvíli prostě, kdo si pustil předevčírem
nějakou americkou televizi, já ten mám jenom možnost přímo CNN, nebo tak v Turánu nebylo o Ukrajině prostě ani štěku a jediné téma, které prostě zaplavilo to televizní vysílání, byly potraty. A protože to je CNN, liberální, že jo, CNN, tak pochopitelně zděšení v tvářích těch redaktorů a těch jejich hostů, jo, byli snad ještě zděšenější, než když v roce 2016 zvítězil v amerických prezidentských volbách Trump. No, jo, čili zásadně přitom, ale na druhou stranu pořád nevíme, jak to bude, protože se to má zveřejnit až v červnu. Nicméně je jasné, že důvod toho úniku je zřejmý, že jo? Vyvolat teď brutální nátlak na ty soudce, mediální, dostat lidi do ulic, protože jde jen o jeden jediný hlas. Hmm. Oni potřebují vlastně překlopit těch 4:5 na 5:4. Ano, tak to je, na druhou stranu tady máme zase státy třeba jako Polsko, které nepovoluje potraty ani po znásilnění. Jak se díváte na tento problém? Já si teda nejsem teď vědom přesně, jak vypadá ta polská legislativa, jestli to tak jako je, ale bez ohledu na to, jak to přesně v tom Polsku je teď momentálně nastavené, tak já se na to prostě dívám tak, že početím, to znamená spojením vajíčka s tou spermií, vzniká nový lidský život. A ten nový lidský život, to je prostě už lidská osoba, která je hodna ochrany. To znamená, bez ohledu na to, jak byla ta osoba počatá, jestli byla počatá prostě milujícím manželským párem nebo opilými teenagery prostě po diskotéce nebo znásilněním, což je samozřejmě pro tu ženu ohromný kříž, ohromná bolest, tak toto všechno, když bereme v potaz, tak nic nemění na tom faktu, že ta osoba nová, která klíčí v těle té matky, si prostě smrt nezaslouží. A i pro ty nakonec ženy, které počnou a nechtějí se potom o to svoje dítě starat, tak je vždycky možnost prostě dítě porodit a poskytnout k adopci. Faktem je taky ještě na jeden podstatná záležitost, že na rozdíl od minula dneska existují ty pilulky, které když potom znásilnění, ta žena se obává o těhotnění, tak si veme a k tomu těhotenství nedojde, protože to je hned následující den, nebo já nevím do kolika dní, já se v tom moc nevyznám. Nicméně, pane Semíne, tady ale je problém, který já vidím trochu jinak, a to je u toho znásilnění, a to je tak, že tím početím toho dítěte se předává genetická výbava obou jedinců. A jestliže ten jeden jedinec, ten násilník, je geneticky, řekl bych, trošičku nedovybavený, anebo to tam jsou špatné geny, tak je potom šance, že potom dítěti, potom otci, nechtěném teda, ty špatné geny zjedí a mohl by to být další zločinec na světě. No ale pokud bychom měli tohle brát jako kritérium pro to rozhodování se o tom, jestli se rozhodujeme o životě a smrti na základě tohoto kritéria, tak pak jak chcete určit tu věkovou hranici, tu dobu, kdy ještě to zabití je na místě a kdy už ne. Že jo? Jo, no, to je složité. Jo, že ve chvíli, kdy, já nevím, by to bylo těsně před porodem nebo během toho porodu, jak jste sám zmínil, že v Americe se třeba někdy čeká opravdu až na ten porod. Ano, ano. V chvíli, kdy prostě to dítě vychází z toho těla, tak těmi kleštěmi je vlastně rozdrcena ta hlavička. Ano, ano, takže to je strašlivý. No. Jo, čili to je právě to, že samozřejmě, když se to odehrává nějakou tou takzvanou mini interrupcí v době, kdy to je vlastně to je ještě sotva
viditelné, nebo respektive to není viditelné vůbec, protože to je ještě v těle té ženy, tak proto taky, co, jak se to říká, že jo, co oči nevidí, tak duši nebolí. Jo? Je to prostě, si to člověk v tu chvíli odmítá připustit, že hubí už počatý lidský život. A bez ohledu prostě na to, kým byl počat, tak je to prostě, je to člověk, jo, je to, když bychom se potom podívali nebo ptali se po, já nevím, tak když studujeme životy slavných lidí, tak nás kolikrát vlastně překvapí, jo, že to bylo třeba i nechtěné dítě, jo, nebo někdo, kdo v podstatě byl téměř předurčen k tomu, aby vedl špatný život a my se dnes o něm učíme jako o objeviteli, prostě o vynálezci nebo o někom, kdo dosáhl nějakých vynikajících výkonů na poli prostě umění třeba nebo sportu a podobně. Jo. Čili já v tomhle jsem já osobně principiálně vždycky na straně života. Je to jasné, jdeme na další téma. A vy jste toho taky účastník, protože publikujete a publikoval jste na webech, které už dneska se byly zakázány. Některé z nich teda se dají najít na jiných adresách, protože přešly na ty zahraniční adresy. Ale já jsem pamětník minulého režimu, kdy tady ta cenzura byla taky, byla opačná. Ale mám-li to srovnat s dnešní dobou, tak ta dnešní cenzura je přímo terorem proti lidem, který vůbec nejsou proti směřování naší země, nebo to jenom se chtějí bavit o problémech z jiného úhlu pohledu, a to té dnešní verechus se vadí. Pane Semíne, kam to spěje? Proč to takhle je? Proč nenechávají lidi? Já jsem vždycky žil domnění, že jestliže někdo řekne nějaký názor a je ten názor podle mého názoru dezinformační, jak je to dneska moderní slovo, tak já musím mít po ruce natolik pádných argumentů, faktů, že bych ho z toho vyvedl a přesvědčil. Ale tady se dneska řekne jedna pravda, jako to bylo za minulého režimu, a všechno, co se řekne trošku vedle, tak je dezinformace a je to potřeba zničit, zadupat. Jak to vidíte? Vidím to tak, jako vy, jo? Že skutečně ten současný režim získává čím dál tím totalitnější rysy. Jo? Protože asi, to se asi shodneme, že tak jedním z definičních znaků totalitního režimu je monopol na pravdu. Že ten režim... Ano. Si osobuje jakoby výlučné právo rozhodovat o tom, co je správné, nesprávné, jak máme o věcech, o světě kolem nás přemýšlet. Jo. Co je pravda, co není. A to je něco, co jde úplně proti samotné podstatě lidské přirozenosti. Protože my pochopitelně víme, že tady... když ten stát mluví o těch dezinformacích, tak on nemá na mysli to, že bychom třeba tvrdili, že hlavním městem České republiky je Brno, nebo hlavním městem je jako, nebo Praha je hlavním městem Konga, nebo já nevím co. Jo, to je nechává zcela, kdybychom psali takové věci, že jo, tak to nechají být. Jo? Čili to by byla dezinformace, skutečná dezinformace, ale je nejvíc rozčiluje něco jiného. Je nejvíc rozčiluje prostě jiný názor. Jiný názor na nějakou otázku, která má vysoký mravní význam. Jo? Jako je to teď v těch sporech prostě o legitimitě nebo nelegitimitě toho, co se odehrává na Ukrajině. Kdo za co může a tak dál. Jo? Jak ten konflikt vznikl. Jo? Ale můžeme jít prostě o nějaký ten rok do minulosti a totéž v bledě modrém, když možná ne tak jako brutálně ještě, jsme viděli v případě covidu, že jo? A očkování proti covidu, tak taky, že jo? Takže kdo měl odlišný názor,
než byl ten oficiální, ten, který hlásala Světová zdravotnická organizace a vlády jednotlivých zemí a ty různí samozvaní odborníci, tak to nebyli lidé s odlišnými názory, s odlišnými vědeckými dokonce jako teoriemi. Že? Ne, to byli dezinformátoři. Ano. A, no, už vlastně, že se zaved tenhle ten pojem, tenhle terminologie, jasně ukazuje na to, že ten režim se stává vlastně násilnický. Že to je režim totalitní, který vlastně zakáže lidem o světě svobodně přemýšlet. A to my ale potřebujeme. To je něco, co je bytostně lidské. Protože je mnoho věcí v životě, které nejsou zřejmé, nejsou samozřejmé. A my k ně musíme dojít výměnou názoru. Tím, že se o věcech svobodně diskutuje, tak abych já si mohl udělat na věc názor a stát si za ním a přesvědčovat o tom svým názoru své okolí, já k tomu potřebuju mít přístup k informacím. Já se potřebuju seznámit i s těmi opačnými názory. A já jsem na to zvyklý celý život. Vlastně to i vyhledávám, protože si a taky jsem za svůj život řadu svých názorů změnil díky tomu. To není tak, že jsem se jednou prostě jaksi ve chvíli, kdy mi začal pracovat rozum, tak jsem si udělal názor na svět a od té doby se ten názor nezměnil. Změnil se mnohokrát právě díky tomu, že jsem měl možnost konfrontovat svůj názor s jiným názorem. A když jsem viděl, že ten názor mýho oponenta je fundovaný, že se opírá o fakta, která já jsem neznal, že přišel s argumentací, která mi do té doby nebyla zřejmá, nebo jsem neviděl tu její logiku, no tak jsem svůj názor změnil. A to je něco, co prostě patří, řekněme, k důstojnosti lidského života. No. To znamená zastávat názor, který má člověk promyšlený na základě nějaké názorové konfrontace se svým okolím. A to je to, co nám ty totalitní režimy vlastně potřebují zakázat, protože chtějí mít stádovité myšlení. Chtějí, vlastně to není ani myšlení, to je na úrovni spíš téměř instinktu. Vláda něco říká, no tak to tak je. Česká televize něco odvysílá, tak to tak je a nepřemýšlej o tom. Nehledej si někde nějaký další jiný, neptej se, odkud oni to vědí, tuhle, odkud to mají. Jo? A je to spolehlivá informace a tak dál a tak dál. Že? Když jsme to teď viděli před několika dny v přímém přenosu, to už i ta Česká televize nakonec musela na to nějak oficiálně zareagovat. Když reportáž z Ukrajiny doprovázely obrazová dokumentace z jednoho z těch moravských měst, kterým se přehnalo tornádo. Že? Byly to Mikulčice. A já okolo toho domu jel, když jsme tam vezli postiženým finanční dar, který poskytli naši posluchači, tak okolo toho domu a toho zničeného auta jsme jeli. Takže já jsem na televizi nekoukám, ale viděl jsem to na internetu, jsem to poznal na první pohled. No to bylo něco hrozného, tohleto. No, čili, takže když už teda někdo pracuje s dezinformacemi, tak v tomhle případě je to teda evidentně Česká televize, že jo. A kdybychom se řídili tady tím návodem úřadu vlády České republiky, že jo, tak jsme ji měli teda udat, naprášit, že jo, aby byla postižena, já nevím jak, že jo, nevím, netuším, jaký postihy se za to chystají, ale nicméně, jako tohle je opravdu atmosféra, kterou já si přiznám, já jsem o něco málo mladší než vy, já jsem ročník 67, Ježiš, takže to, já jsem se do to toho... Se, jako... To jsem se ženil, pane Semíne, v 67. Tak, no vidíte, no takže já jsem se vlastně do toho, jakoby, protirežimního, do těch aktivit zapojil až někdy tak jako kolem roku 84-85 přibližně. Jo? Takže jsem si zažil taky svý a
Samozřejmě cenzura byla, že jo, a my jsme vydávali různý samizdaty, šířili jsme prostě informace, které byly zakázané. A já musím říct, že opravdu ta atmosféra se začíná blížit té době. Jo. Jednak ne. Řada lidí si začíná dávat pozor na pusu, jo, jakože něco jiného říká doma, něco jiného v práci. Jo, a i mezi námi publicisty se setkávám taky s tím, že jo, jako něco jiného si řekneme u piva, no a něco jiného dáme do toho článku, protože přeci jenom nechceme ohrozit třeba ten web, jo, nechceme ohrozit ani sebe třeba, jo, a svoji rodinu, ale samozřejmě ani to médium, které nám dává prostor a tak dále. Jo. Čili ta atmosféra vlastně té nesvobody, pokud jde o to vyjadřování svých názorů, svého mínění, ta se začíná jako výrazně podobat té době předlistopadové. A to mi dneska zrovna někdo shodou okolností přeposlal fotografii plakátu s Petrem Fialou, předvolebního plakátu, ještě jako za ten spolek Spolu, kde na tom plakátu, já teď nevím, to parafrázuju, ale jako, že tam nepřipustíme cenzuru ani tištěných, ani internetových médií, jo, tam se chvástá Spolu, že jo. A dneska vidíme, to je jedna z prvních věcí, vlastně jedna z mála dokonce věcí, kterou ta vláda dělá, kromě toho, že tady programově mění demografické složení české společnosti, tak prostě zavádí cenzuru. Jo. A paradoxně vláda, která krátce po svém zvolení nebo jmenování tedy na tiskové konferenci se přihlásila k etosu Charty 77, že jo, a aby krátce na to zavřela weby, na které řada signatářů Charty přispívá. Že jo. Lenka Procházková, Jaroslav Bašta, Honza Schneider, Radomil Malý, to jsou všechno signatáři Charty 77, kterým je dnes opět zakázáno vydávat svoje články, psát svoje články. Je to tak, je to pravda, co se děje, ale já bych to přirovnal ještě hlouběji do minulosti, do doby, kdy jsem já byl malý, a to je do 50. let, kdy opravdu se nesměl říct jiný názor, než je ten, ale vemte si o těch dezinformacích. My jsme tady na Svobodném rádiu od samého počátku tvrdili, že na základě rozhovoru s vědci, kteří se tím opravdu zabývali, že to očkování proti covidu má smysl asi jako očkování proti chřipce, protože ten covid se mění, přišel jiný a udělalo se to očkování na ten první, na ten druhý to nezabírá a my jsme tady říkali, že se bude očkovat druhou, třetí, čtvrtou, pátou dávkou a byli jsme označováni za dezinformátory, lháře a to ani nemůžu říkat všechno, co mi lidi psali, takový ti nechutní. A podívejte se, ono se to ukázalo jako pravdivé. Přesně. Jo, takže kde je otázka, co je dezinformace a co je záměrně zamršovaná pravda z druhé strany? Takhle vznikl ten bonmot, že jo, že jaký je rozdíl mezi dezinformací a pravdou, že jo, asi tak měsíc. Ano, přesně. No. Jo, že, takže máte pravdu, protože že jo, poprvé jsem se s tím setkal na webu Ministerstva zdravotnictví, že jo, kde lidé jako Jiří Beran, Václav Klaus a tak dále, byli vlastně speciálně označeni, výslovně označeni za dezinformátory. Ano. Jo? A dezinformací bylo nejen to, jak říkáte, že, jo, že se bude očkovat jakoby vícekrát, ale že očkovaný se nenakazí, respektive, že očkovaný se může nakazit a může nemoc přenášet. Ano. To bylo taky uveden jako příklad dezinformace. Jo? A vydrželo to tam dlouho ještě poté, co už jako mezi tím i v tom mainstreamu se přece jenom objevovaly trošku už takový lehce disentní názory, tak to tam pořád viselo. A já myslím, že už zavedení toho termínu svědčí o řekněme, špatných úmyslech toho, kdo ten termín zavedl. Protože ono přesně vzato, dezinformace, to je vlastně z vojenského prostředí, že jo? Nebo ze zpravodajského prostředí. Termín, kterým se říká, že se tady záměrně mezi lidi vypouští, záměrně, úmyslně, nepravdivá zpráva, která má vyvolat v té společnosti nějaké nálady. No.
Ale dneska se pod ten termín dezinformace dává vlastně úplně všechno, co není v souladu prostě s tím oficiálním narrativem, s tím, co ten režim dává jako svůj oficiální pohled na tu věc. Jo. A bez ohledu na... A nikdo neřeší, jestli to je úmyslný, neúmyslný, jo, a tak dále. Jo. Takže já prostě, když bych se dostal s někým do sporu, třeba já nevím, řekněme o ty potraty, jo? A někdo hájil potraty, jo? Jejich prostě, že žena má právo na potrat. No já přece neřeknu, že šíří dezinformace. Prostě on má na to jiný názor a ve svobodné společnosti je to o tom, že já se snažím mu ten názor rozmluvit. On se zase třeba může snažit přesvědčit mě. Ale nebudem se navzájem vinit z toho, že šíříme dezinformace. A nebudem se policejně stíhat. A nebudem se policejně stíhat. Přesně tak, že dneska se policejně stíhají názory. Ano. Nikoli to, že jasně, kdybych rozšířil zprávu, že Ani to radši neříkejte. Já vím, ale ano, ale víme co, že jo, prostě, ano. Jo, nabádal bych k nějakému teroristickému útoku, nebo šířil drogy, nebo prostituci, jo, nebo dětskou pornografii, no, něco takového, něco, co prostě na co pamatuje zákon, a dělal bych něco protizákonného, no tak pak se nemohu divit, když prostě policie mi v tom zabrání, že jo. Jo? Protože dělám něco, co je proti zákonu. Ale šířit nějaký názor, který žádný zákon nezakazuje, a trestat mě za to tím, že mi zakáže publikovat, protože lidi, kteří třeba ty weby dneska vlastně nemohou provozovat, to jsou lidi, kteří nad tím strávili třeba 10 let práce. Vložili do toho neuvěřitelné množství nejen úsilí, ale vlastních peněz. Některé ty weby byly navíc napojeny třeba, já nevím, že tam byly nějaké reklamy, že jo? Takže to byl vlastně i pro některé ty publicisty i zdroj výdělku. A to prostě není možný. To je jako kdybych byl prodavačem, nebo měl masnu. Prodával tam prostě uzeniny a maso. A za výlohu bych si dal nějaký leták, v kterým bych prosazoval nebo propagoval nějaký názor, který má prostě Fialova vláda za dezinformační. A teď mi tam napochodovali ti cenzoři. A nestrhli mi jenom ten leták, ale zavřeli mi celou masnu. Mm-hmm. A takhle se chovají, když zavřou celý ten web. Protože na tom webu je spousta článků, celé řady autorů, kteří vůbec se o těch tématech, které jsou dneska jako považovány tím režimem za dezinformační, vůbec ty články o tom nejsou. Jsou úplně na jiná témata. A přesto i tyhle ty články prostě už si dneska nikdo nepřečte. Protože prostě je soudruzi zakázali. Je to, máte naprostou pravdu. Víte, já jsem se vždycky učil, nebo četl a zjišťoval, co se týče trestního práva, že člověk by měl být trestán buď za dokonaný trestný čin, jedno jaký, anebo prokázanou přípravu trestného činu. Ale jak se může prokazovat příčina trestného činu, když má člověk jiný názor na nějakou věc, než je vládou povolená pravda? Přesně, jistě. To je, ale jeden dobrý, ten vám řeknu, pane Semíne, jeden dobrou zkušenost. Já jsem vyšetřován ve 4 případech už. To je neuvěřitelné. U 4 policejních jednotek. Na úřad pro odhalování organizovaného zločinu. Druhý je protiteroristické oddělení a protiextremistické oddělení. To je všechno v Praze. Potom jsem byl dneska na výslechu s podporování genocidia Brandýse nad Labem kvůli pořadům v rádiu.
A včera nám přišlo do datové schránky další tady z kladenské policie. Ale protože mám samozřejmě právníka, tak u všech těch tří případů zatím právník požadoval, takhle to musím říct, pane Semíne, oni tam všude, když mě tam zvali, nebo povolávali, psali, že to je na popud třeba konkrétního jména, anebo že si stěžovali lidé, že si jo a takový. Jako posluchač, jo? Že ano, ne občané, nespokojení občané, tak dále a tak dále. Můj obhájce nebo můj právník požadoval, a má na to právo, jmenovitě ty, kteří si stěžovali, aby je mohl pozvat k soudu, k výslechu. A teď si představte, že ani jedna ta policejní složka neřekla, že ty jména znají. Víte, co říkali? Jsou neidentifikovaní. A víte, co jsem z toho vydedukoval? Tak jako za 50. letech se odsuzovala jménem lidu Milada Horáková nebo Jiřina Štěpničková, i když valná většina lidí o tom nechtěla ani slyšet, tak oni tam říkají, buď si vymyslí jméno, nebo řeknou nespokojení občané, ale není to na popud žádného udavače. A to mě potěšilo. Aha. Je to na popud policie. Policejního ředitele a stříže. A aby to nevypadalo takhle blbě, tak tam to zabalej do toho, že to je na popud nějakého vymýšleného člověka, nebo já nevím, co ještě, protože tam ten první případ, který mě obvinili, tak je z 2.7.2020, pořad o Katyni, prosím pěkně. A tam na žádost nějaké brámy, která, když se zjišťovala, tak neexistuje. Prahy 7. Takže to je jenom můj poznatek k tomu, že mě potěšilo, že nás nikdo neudal, ale že to vyšetřování je na popud policie samotné. Jo, a to je jedno, kterého toho oddělení, ale na popud policie a na popud stříže vrchního státního nebo nejvyššího státního zástupce, nebo jak se tomu nadává, a nikoliv udavači, jak jsem se obával. No aspoň víte takhle jako předem, že máte posluchače. No to my. V policejním sboru. Ale je, víte, nabraňme Česko, braňme Ukrajinu na webu vládním, tak tam bylo, aby lidi udávali. Jo? Ano. Fiala to potom nechal stáhnout. Pane Semíne, pamatujete někdy z historie, z literatury, že by některý vrcholný představitel státu, kromě nacistů, fašistů, tak že by, anebo opravdu těch bolševiků v 50. letech, že by nabádal občanstvo, aby udávalo své blížní, své spolubydlící. Pamatujete? No tak ze svého života nezažil jsem nic takového. Samozřejmě známý je příklad Pavlíka Morozova. Ano, ano. Tam šlo o udávání vlastních rodičů. Je zajímavé, že z nedávné doby vlastně i takový případ ve Spojených státech. Tam skutečně ta atmosféra nebo ta výzva k tomu udávání byla taky ze strany té Bidenovy administrativy. Takhle vlastně, já si teď nevybavím jméno, ale to je jedno. Tam šlo o to, že dcera udala svoji matku za to, že se účastnila tehdy 6. ledna toho protestního shromáždění ve Washingtonu, který skončilo potom, že jo, obsazením té budovy a tak, jo. Kde, tam ona už snad ani vůbec jako nedorazila, ale jenom za to, že se toho účastnila, tak byla vyhozená z práce. Jo. Čili máme podobný případ jako i z Ameriky a to je náš vzor, že jo, dneska. Který... Ano, paní učitelka Bednářová. Prosím? Paní učitelka Bednářová. Například, že jo, tady máme příklad a údajně už těch učitelů teda víc. Větší počet, jo. Já ten případ neznám jako do hloubky a dost možná se prostě říkám, musel bych ho znát dobře, abych všechno, co ona tam třeba řekla, mohl hájit, nebo, ale zase
Zase jde o to, ani tak nejde o to, já si myslím, že ani jako školní prostředí, to je na debatu, to je na další debatu, jestli prostě, jaký typ vlastně politických debat do školy patří, nepatří a tak dále. Jo? To, ostatně byla by to debata určitě jako strašně zajímavá a potřebná. Akorát problém je, že se tady zase měří jako dvojimetrem, že jo. Protože zatímco jedna propaganda v té škole teda má volný prostor působení, tak opačný názor, politický a tak dál, že jo, tak ve chvíli, kdy ho ten učitel prezentuje před těmi žáky, tak je existenčně ohrožen. A co je na tom snad nejodpornější, je ten způsob, kterým ta paní učitelka Bednářová byla z té školy vypráskána. Hmm. To natočení. Právě, ano. To prostě, že ředitelka souhlasila s tím, že se to prostě zveřejní, že to seznam zprávy a tak dále. No a mě na tom zaujala ještě jedna věc. Já to teda nemám prokázané, jo. Ale přesto tu spekulaci tady prostě řeknu, jo. Protože to jméno Kroupa, student nebo žák, že jo, tohoto příjmení, to je ten, který to jako natočil, jeho otec to potom zveřejnil. No a to se odehrává na Praze 6. No. A to je lokalita, kde prostě bydlí jedna taková známá kdysi disidentská rodina Kroupova. A tak mám trošku podezření, jestli prostě to není z tohohle toho příbuzenstva, což mě by osobně nesmírně mrzelo, protože Daniela Kroupu, pozdějšího pak politika, tak dobře znám z těch 80. let právě z disentu. A představa, že by někdo z té jeho rodiny dneska v tom dnešním režimu se choval podobně jako bolševici vůči Danielu Kroupovi a disidentům tehdy, tak se mi jako dělám dlo. Jo. Ale zas by mě to tak úplně nepřekvapilo, protože opravdu vidíme, bohužel, i řada lidí, kteří se dokázali nějak celá statečně postavit prostě té nesvobodě toho bývalého režimu, tak prostě dneska jsou vůči podobným přešlapům úplně neteční a naopak vlastně ještě jako podporujou, chovají se podobně jako ten bolševik prostě před listopadem. No. Hmm. Já právě si pamatuju, že já když jsem chodil do základní školy, asi do 6. třídy, tak my jsme teda dělali lotroviny, samozřejmě jako všichni děti, a byl tam jeden kluk, já si na něj dokonce pamatuju na jméno za ty léta strašlivá, a on dělal to, že nás práskal paní třídní učitelce. Ona věděla hned, co jsme dělali. Všechno to druhý den věděla, možná ještě ten samý den. A my, když jsme se to, ona se ta učitelka jednou prořekla. A řekla, že to ví od toho Svobody. A představte si, že my děti, to bylo v 6. třídě nebo 7., já už si to nepamatuju, my jsme toho kluka tak ignorovali, ale tak ignorovali, že v následující školní rok přešel do jiné školy. Takhle my jsme se dívali na práskače tehdy. Ano, ano. Ale ten kluk, co to natočil a prásknul, tak on se cítí jako hrdina. On je přesně tak. To je ta tragédie. Ano. A ta televizní reportáž, teď já už nevím, ale si Česká televize to zpracovala, že no, tak se ptá dalších studentů a ptá se i nějakých pak jako dospělých lidí a tak dále. No, všichni to schvalují. No, děsivý, mě z toho šel mráz po zádech. A pane Semine, umíte si představit, že by televize, Česká televize, do té ankety dala nesouhlasný názor? No, asi ne moc, no, v tu chvíli, no. To máte pravdu, no. To tak je. Protože já to taky zažil na jedné z akcí na Václaváku, kdy se tam televize Prima ptala různých lidí a když tam byl potom ten sestřih, tak tam byly jenom odsuzující názory na tu demonstraci, jo, na ten meeting. Jenom odsuzující, ale přitom já jsem tam chodil s ním, a ne, že bych se s ním kamarádil, ale já schválně jsem poslouchal ty lidi
A většina lidí tam přišla, protože tam souhlasila s tím svolavatelem, jo? Ano, ano. A takže já jsem přesvědčený o tom, že ta televize tam cenzuruje tak, až se Kavčí hory nečernej, ale zelenaj. Určitě, určitě. Já myslím, že celá toto, tam ten štáb zpravodajsko-publicistický, to je založený opravdu na propagandě a manipulaci. No. To je, podle toho by se dala učit opravdu jako propaganda. No. Ano, na školách žurnalistických. Jo. Tam už opravdu po nějaký objektivní, jako co to je objektivní novinařina, to je samozřejmě vždycky každá novinařina je do určité míry subjektivní. Protože to není jenom o tom, jak tu kterou událost popíšete, ale už jenom kterou si vyberete za hodnou pozornosti. Jo. Už tady se vlastně ten tým, který to zpravodajství připravuje, vlastně vám říká, o tohle se teďkon zajímejte. To jsou jakoby témata, o kterých máte přemýšlet. Jo? Už, a to není, to neříkám, že je špatně, nebo že oni mají nějaký špatný úmysl. To plyne přirozeně z povahy toho média. Že jo, vy taky na Svobodném rádiu, nebo já ve svém časopise a podobně, no tak my si taky dáváme přednost některým tématům před jinými. No, a někdo nám může říct, no ale tak jako si vůbec nevšímáte tady tohleto. No nevšímáme, protože to, na co chceme upozornit, je to, co my si myslíme, že je to prostě podstatné. Že jo? Takže vždycky z tohletoho hlediska, jako z tohletoho pohledu jsou vždycky média do značné míry ovlivněni tím, kdo ten mediální obsah tvoří. Jo. Naprosto takže, jasné, ano. No, to je prostě jasný, že nějaký čistě neutrální, objektivní, to prostě neexistuje. Ale problém je, když už vlastně ten mediální obsah je koncipován tak, aby upravoval tu realitu podle nějakých ideologických šablon. A to je přesně to, co se děje. Ano, přesně, no, tak to se upravuje. A o tomhle nebudeme vůbec mluvit, protože to by nám vlastně komplikovalo tenhle ten výklad, který my tady pro ty diváky máme se naservírovat. Že? Tak my tady máme, pane Semin, ještě jedno téma, to si necháme po přestávce, protože se nám blíží 8 hodina, my si uděláme čtvrthodinku přestávky, aby jsme si odpočinuli jak my, tak posluchači. A vy, vážení přátelé, můžete teď už psát na pana Semína, ale vůbec k pořadu na témata, co jsme se bavili, připomínky nebo dotazy na telefon 731 720 756 a ve 4:09 i telefonovat, ale my si dáme ještě jedno téma, na které jsme se nedostali teď, a to je po přestávce, pane Semíne, a to je ta nebezpečí nedodávání těch plynů a těch surovin v rámci sankcí vůči Ruské republice. Co by to pro nás mohlo znamenat? K tomu bychom se rád vrátil. Dobře, tak, budu se těšit, ano. Takže ještě na 9 se budu těšit a slyšenou. Je po přestávce a já volám pana Michala Semína, slyšíme se? Ano, slyšíme. Ještě jednou dobrý večer, pane Semíne. Dobrý večer. Tak teď bychom se měli dostat k tomu poslednímu tématu. My jsme si tady zvykli, že když je zima, zapne nám plynový kotel, zapálíme si plyn, když jdeme vařit. Umíte si představit, že by najednou ten plyn nebyl a nebo byl tak drahý, že by pro mnoho z našich spoluobčanů byl nedostupný? To samé platí o elektřině. Co říkáte na to neskutečné zdražování a není to u konce těchto komodit? No bohužel jsme, pane Kapale, asi teprv spíš jako na začátku tohohle toho zdražovacího procesu a vlastně té celé energetické krize, na kterou se nabalí další krize, že jo? Krize potravinová a pak krize sociální, to si myslím, že skutečně ještě letos na podzim, v zimě, nevím kdy přesně, ale zcela určitě přicházejí jako doby těžké, kdy po těch relativních několika desítkách letech blahobytu přijdou opravdu časy, které
zvláště ty mladší generace ještě nepoznaly. A těžko v tuto chvíli vůbec odhadnout, jak na to lidé budou reagovat. Jo. A já myslím ale, že je zapotřebí dřív, než se ještě možná podíváme na ten, řekněme, na ten problém jakoby mikroskopem, tak se podívat na to trošku zvětšeně nebo zasadit ten problém do nějakého širšího kontextu. Protože to, co ve skutečnosti dnes probíhá, není nic jiného, než rozsáhlý převrat. Nejen geopolitický, ale také ekonomický. To je opravdu fundamentální paradigmatická transformace, která se nedá srovnat s ničím, co ty dnes žijící generace ve svém životě dosud zažili. My se setkáváme, že jo, docela často, zvlášť v těch prostředí, řekněme, těch alternativních médií, s tím termínem velký reset, s kterým přišlo Světové ekonomické fórum, a to vlastně upozorňuje na ten stejný problém, že jo, to prostě tyhle ty elity finanční a hospodářské dlouhodobě vlastně připravují přechod na úplně nový typ hospodářství, energetiky, společenského uspořádání. A tyhle ty procesy, vlastně, kterými dnes procházíme, to není jenom ta právě probíhající válka na Ukrajině, ale už i ty předchozí dva roky s covidem, to jsou vlastně všechno jenom katalyzátory právě téhleté obří globální transformace. A jejíž prostě nutným průvodním znakem je likvidace střední třídy. Je prostě přivedení vlastně toho stávajícího systému na buben, ožebračení té střední třídy tak, aby byla snadněji ovladatelná potom pro to nastolení toho nového řádu. Ne. Čili teď si myslím, že jsme právě na počátku tohoto přechodu, který bude trvat nějak, těžko říct, jak dlouhou dobu, ale určitě to nebude doba snadná a bude bolet. Já se toho taky bojím a v podstatě, i když jsou skupiny a lidi, kteří se brání, upozorňují na to, tak jak je vidět na výsledcích loňských voleb, tak většinovou společnost to nezajímá a neuvědomují si ani, jaké to bude mít dopady a důsledky. Což souvisí s tou mediální manipulací, o které jsme předtím mluvili. Ano. Protože ty lidé si to neuvědomovali z toho důvodu, že jim tenhle ten problém nikdo nepostavil před oči. Jo? A teď, když prostě si pustí televizi a už tam teda nejedou od rána do večera covid, že jo, a jedou tam teda samozřejmě válku na Ukrajině, ale čím dál tím častěji už taky tím tématem je právě ta cena energií. To, že si budeme muset utáhnout opasky, to, že roste inflace, to, že rostou hypotéky, to, že sice zatím je nízká nezaměstnanost, ale v případě, kdy skutečně budou ty energetické zdroje natolik drahé nebo dokonce nedostupné, tak v tu chvíli prostě se začne hroutit hospodářské podniky a v tu chvíli samozřejmě rapidně naroste i nezaměstnanost. A to jsou všechny tyto procesy prostě probíhají souběžně. Ano. A to prostě proto, aby, jak bych to řekl, že jo, to prostě ten ožebračený člověk je snadněji ovladatelný. Jistě, oni to taky říkali už v antice, že hladový člověk je rád, že dostane najíst, a kvůli tomu, aby dostal najíst, udělá všechno, co panstvo chce. Je to přesně tak. Podobně to vlastně bylo i s tím covidem. Že jo? Jsme viděli, co lidi byli jakoby kvůli obavy o své zdraví, co byli vlastně ochotni podstoupit. Jo? Že poslechli prostě tu vládu a ten režim a zarouškovali se, že jo, neopouštěli svoje obydlí nebo nepřekračovali hranice okresů nechodili, a když nebyli očkováni, tak nemohli do restaurace a tak dál. A přijde mi, že prostě řada lidí si nakonec na tohle jakoby zvykla.
A kdyby se to mělo zase někdy v blízké budoucnosti opakovat, tak si myslím, že se jim to bude nastolovat jako snadněji. Jo, nebo můžou počítat přinejmenším s tím, že nemalá část té společnosti se zase bude chovat poslušně. Jo? Je pravda, těžko si asi můžou jako dovolit udělat jaksi úplné repeté, jo? Protože třeba pokud jde o ten virus, tak tady přeci jenom už i ty lidi, který ten, řekněme, první rok s covidem si ještě tak nějak udržovali takový nějaký postoj loyalty vůči tomu režimu, tak si myslím, že tam přece jenom přibylo hodně, jako přibyli lidi, kteří by už jako s velkou nelibostí nesli, kdyby ten stát zase zaváděl nějakou jako důraznou restrikci. Pokud je prostě o to, jak máme žít a podobně. Jo. Ale když k tomu potom připočteme samozřejmě tu obavu z války, že jo, z toho a z toho zdražování a ze všech, tak si myslím, že prostě opravdu ta společnost je potom snadněji, jako se snadněji podvolí. No, a jdeme na otázky posluchačů. První, SMS-ka. Zdravím vás, pánové, se slovy sláva Ukravína. Prosím, nezaměňovat se slávou Ukrajiny. To teda ne. Jsem moc rád, že slyším svého oblíbence pana Semína na Svobodném rádiu. Můj dotaz na vás. Pokusí se po SS Jung Fiala o zrušení Benešových dekretů? Jaká by zde byla obrana? A další, jaký je názor pana Semína na bývalou prodavačku mobilů plnou nenávisti s nízkým IQ za to s nafixovaným titulem, která měla, jak se šušká, poměr s čokoládovým alfasamcem Luciferim, co ale káže o morálce a slušnosti s platem 250 tisíc měsíčně jako předsedkyně sněmovny. Děkuji za vysílání, Petr z Prahy. Tam je hodně jinotajů, hodně. Tak zkusíme to nějak rozplíst. Tak mně se docela líbí už ten úvodní to sláva Ukravína. Mě to vybavilo, možná jste to taky viděl, kolovalo po lidech, kolovala fotografie toho našeho Tchajvance, předsedy Senátu vyskočila, jak někde se nechal vyfotit právě Ukravína a nabízel tam nějakému teleti podestýlku, jako žrádlo. Viděl jsem. A každý, kdo jenom trošku nějak zavadil trošku o život na venkově a hospodářská zvířata, tak prostě ví, že telata fakt podestýlku nežerou. Nežerou, přesně tak. A že i to telátko koukalo na to, vyskočila opravdu... Jako tele na vyskočila. Takže to je slovní hříčka sláva Ukrajina. Ukravína. No tak... Co to tam bylo? Co to bylo? Jo, Benešovi dekret. Dekrety, jestli se nepokusí Fiala zrušit. Už takové náznaky byly. To nezdá se mi, že to je teď téma, které jako nutně potřebují nastolit. Jo? Že k tomu, aby vyvolali ve společnosti prostě jako chaos a tak, takže si úplně vystačí s těmi dosavadními tématy. To nevím, jestli... Samozřejmě, v případě, že by se Evropské unii podařilo dosáhnout těch svých kýžených cílů a nadále víceméně oslabovat národní státy a rušit hranice a podobně, tak se víceméně toho cíle dá dosáhnout i bez toho, že by se explicitně ty Benešovy dekrety rušily. Pak v tu chvíli v podstatě, a my nejsme vlastně od toho daleko, protože my to vidíme v souvislosti s těmi energiemi, že skutečně ten český stát se naprosto hanebně, nepochopitelně vzdál jakékoliv kontroly nad těmi strategickými surovinami. Prostě nám už tady jako nepatří téměř nic. Když mluvíme tady o tom plynu třeba, jo, o těch zásobnících. Jo. Teď ministr průmyslu říkal, no už je plníme. No, já nevím, proč, nebo to je zřejmé, proč to říká, že jo, chce nějakým způsobem uklidňovat tu veřejnost, ale už té veřejnosti neřekne, že českému státu
nepatří jediný z těch zásobníků. Ano. Že je všechny prodal. Že většina z nich patří RWE, jo, sice je chce údajně prodávat, jo, čili to je příležitost pro to, aby stát se alespoň některých těch zásobníků je získal zase zpět pod svoji kontrolu. Ale on právě dneska tím, že nevlastní ty zásobníky, tak nemá kontrolu ani nad tím jejich obsahem. Jo, čili to není tak, že i kdyby se ty zásobníky naplňovaly, tak z toho ještě nutně neplyne, že to je zásobník určený tady pro české obyvatele. Samozřejmě. Protože to si tam nakupují, tady je spousty, od té doby, co proběhl ten takzvaný unbundling, že se jakoby rozdělila vlastně ta distributorská část od té výrobní, že jo, tak tady je spousty prostě obchodníků s plynem, no a ty mají svoje smlouvy s těmi, kdo vlastní ty zásobníky, no tak si je prostě plní tím plynem, ale stát nemá sebe menší kontrolu nad tím, jak se s tím plynem bude nakládat. Jo. Čili tady je, jako kdyby ta vláda česká, Fialová, byla opravdu česká, kdyby jí na srdci ležely naše národní zájmy, zájmy českých občanů, no tak udělá všechno pro to, aby tyhle ty strategické, tu strategickou soustavu prostě energetiku, vodu a tak dále, dostala zase pod svoji kontrolu. No ale nic takového nedělá. Ono nedělá vůbec nic. A poslední dotaz od Petra z Prahy. Váš názor na paní Markétu Adamovou Pekarovou. No jasně, ano. No, na paní Pekarovou, potažmo Adamovou, že jo, ten názor je, jste tady sám vzpomínal na svoje dětství z 50. let. No já tu osobní zkušenost nemám. Já už jsem zažil, ty pionýrky už byly takový trošku vyčpělý a nebo teda ty svazačky už tak jako v tom SSM spíš byly z takových jako oportunních důvodů, aby se dostali do zahraničí, aby měli pohodlný život. Ale v těch 50. letech tam byly určitě jako z přesvědčení a takhle já nějak si jako představuju ty svazačky v těch 50. letech. No, co víc k je tomu to přesně, říct, no? Přesně je to přesně, přesně se to vysvětlo. Jo, je to ostuda, je to nepředstavitelný, ta paní kdykoliv prostě něco řekne, tak to je na esej, jo, ale na druhou stranu, jo, je nepochopitelný skoro, že tak ona samozřejmě, kdyby nevznikla ta koalice Spolu, že jo, tak už byla v nějakém politickém hrobě. Ta topka by se tam sama o sobě asi do té sněmovny nedostala. Taky proto dělají všechno pro to, aby teď prosadili korespondenční volbu. Ne? Jo, aby lidi, kteří jsou za normálních okolností nevolitelní, mohli nakonec prostě u toho žlabu zůstat. No. Viděli jsme to nakonec u voleb ve Spojených státech. No jasně. Ano, v Rakousku taky, u těch prezidentských voleb. Ve chvíli, kdy se zavede korespondenční volba, byť i jenom částečná, oni říkají, my to chceme jenom pro ty Čechy žijící v zahraničí, že jo, a tak dál, což i to je samozřejmě velmi problematický, protože vůbec si nemyslím, že Čech, který opustil tuto zemi, aby prostě žil v zahraničí a pracoval tam, žil tam, tak si nemyslím, že má právo na to účastnit se prostě voleb v zemi, v které nežije, v které neplatí daně, jo, kam neposílá děti do školy a podobně. Jo. Takže to si myslím, že vůbec si myslím, že nějaké volby Čechů v zahraničí, to je, a to je na jiné téma. Jo. Ale ve chvíli, kdy oni teda smí volit korespondenčně, kdy nemusí jít za tu plentu a skutečně tajně vhodit někam ten volební lístek, jako, tak v tu chvíli v podstatě celý ten institut těch voleb ztrácí jakoukoliv věrohodnost. Přesně tak, ano. A ztrácí smysl. No, ztrácí smysl, je to jenom, pak už je to jenom fasáda. Pak to jsou ty volby, jako byly prostě jako za Komančů, kdy taky probíhaly volby, že jo. Byla sestavená dopředu kandidátka Národní fronty, naprostá většina lidí se prostě dostavila, jo. Protože to bylo povinné. Šla paradoxně za plentu teda a vhodila to do urny, ale fakticky to žádné volby nebyly. Všichni věděli, jak to dopadne. Neznám nikoho, kdo by si kousal nechty a říkal, tyjo Máňo, jak to asi dneska ty volby dopadnou. Jo? A
A podobně to bude, až se zavede korespondenční volba, že začne se pro Čechy v zahraničí a pak se to samozřejmě přenese i na ty domácí volby, že jo, pro lidi žijící prostě v České republice. A takže korespondenční elektronická volba, že jo, to zase chtějí prosadit spíš ty jako piráti a podobně. Tak to všechno to můžeme pak na jakoukoliv parlamentní demokracii prostě zapomenout. Přesně tak. No a teď další dotaz od Báry. Zdravím vám, pány, jsem ráda, že mohu poslouchat Svobodné rádio a číst Protiproud. Jestli pak letos v Příčovech uslyšíme plán, jak změníme tuto naši zemi. Zdraví Bára. To nevím, no, to bych, rád bych jel někam do Příčov i jinam, abych si poslechl, jak změnit tuto zemi. No, to si myslím, že já vím, no, já úplně vám, Báro, rozumím. Mě už taky nebaví vlastně jenom si říkat, co je špatně, a jsem si vědom toho, že musíme začít říkat, co máme dělat, aby bylo lépe. To je úplně správně. Já myslím, že snad ano, no, že v těch Příčovech se ti pořadatelé snaží volit ten program tak, aby se probíraly různé oblasti společenského života, kde se tvoří hodnoty. Jo? Takže tam je třeba panel právě, který se věnuje hospodářství, energetice, lesům, vodám, stráním a podobně, jo? A kde se prakticky vlastně diskutuje, co je zapotřebí udělat pro to, abychom zachránili svoje lesy, zachránili svoji vodu, abychom měli svoje potraviny. Potravinová soběstačnost. Zásadní prostě téma, které vlastně politicky je úplně opuštěné. Úplně ne, že SPD se snažila ten zákon o potravinové soběstačnosti prosadit. Co bychom za to dneska dali, kdybychom něco takového jako nástroj prostě ochrany českého zemědělství měli, že jo. Ale jak říkám, jo, my jsme si vyrazili z rukou veškeré možné nástroje na to, abychom ty zbytky toho, co nám ještě tady patří, měli pod kontrolou. Tak já jenom bych pro Báru dodal, oni nebudou jenom Příčovi, oni se chystá i další takové, řekl bych, lidové shromáždění, jak se tomu říkalo, za husitů. A je to počátkem června v Karlových Varech, kde tedy přesné datu uvedu v příštím pořadu nad dopisy posluchačů, protože myslím si, že to je 11. června, kde už vím, že tam budou tam vystupovat naši hosté většinou. Ano. Bude tam vystupovat Petr Žantovský, bude tam vystupovat Ivan David, Lenka Procházková, bude tam vystupovat dokonce Martin Koller, kterého málo zvou, ten tam bude vystupovat. No a já mám takový nutkání, že by Svobodné rádio právě z této nové akce, o které jsem se nikdy předtím nedozvěděl, mohlo udělat třeba i přímý přenos. To by bylo úplně skvělé. Já o té akci vím, sám ještě nevím, jestli se ho budu moci zúčastnit, protože jsem už před delším časem slíbil účast na nějaké jiné akci, ale té akci velice fandím. Já vím, taky. Kdo to pořádá, a je to skutečně velký jako vlastenec a moc přeju jako úspěch tý akci v Karlových Varech. Já právě se tam taky chystáme. Tak a teď tady mám nádhernou, ale nádhernou SMS-ku. Poslouchejte, pane Semíne. Ano. Hezký večer, pánové. Posílám čerstvou dezinformaci. Fiala navrhl Evropské komisi odstřižení celé Evropské unie od slunce, které přichází z východu, píše Ivana. Hezký. Takže paní Ivano, děkujeme za velmi, velmi vtipnou SMSku. Ano, ano, ano. Pamatujete, pane Semíne, co se říkalo za minulého režimu, za vtip? No, bylo jich hodně, těch vtipů. No, o tom slunci. To bylo v době, kdy se začalo zase, nastala druhá vlna útěků do zahraničí z republiky. Ta první byla po 60. roce, ta druhá byla právě okolo toho roku 80.
A tak ten vtip zněl asi takhle. Husáku, husáku. Kdo to je, co tady mluví, když jsem tady sám? No to jsem já, sluníčko. No a co mi chceš? Husáku, i kdyby se posral, tak každý večer uteču na západ. Jo, jo, jo. To se tenkrát říkalo. Dneska se to otočilo. Ano, dneska se to otočilo, přesně tak. Přesně tak. A to je paradox doby, co říkáte, pane? No je. Tak sledujeme ho už delší dobu, jak se to jakoby přepólovalo, no. I když i to je trošku, ono by to taky chtělo ještě, no to není jenom jednoduché přepólování, jo, jakože, protože celý ten svět, tak jak ho máme, i v tom konfliktu, to není svět mezi, kde na jedné straně jsou rychlé šípy a na druhý bratrstvo kočičí pracky, že ono je to vždycky jako složitější. A myslím, že jste to taky v jednom pořadu dobře říkal, že prostě na obou stranách, že jo, bývají lidi nejen dlého rozumu, ale i špatných vlastností a že v různých konfliktech a válkách a tak dále, jakože že trpí nevinní na obou stranách, že jo, a velmi často se obohacují prostě ti nejhorší z nejhorších, no. Takže to je bohužel, prostě v tomhle světě žijeme, no. Ano, ano. Další SMS-ka. Já vás oba nesmírně zdravím. Pane, skapalněný vám vzdávat hold a jsem s vámi a držím palce, ať to vyhrajete, korunky jsem také poslala, tato doba je ke zvracení. Já jsem silný ročník 70, ale toto je i na mne přemoc. Přeji vám krásný den, mám vás moc ráda a naplňujete mě za to. A za to děkuji, že jsem vyvrhel, píše Dagmar. Tak já bych neřekl, že jste paní Dagmar vyvrhel, já bych řekl, že já nevím, jak vy, pane Semir, když se potom tomu vyjadřete, já bych řekl, že jste člověk, který si zachovává úplně normální, obyčejné lidské myšlení. Přesně tak, přesně tak. A to je hrozně důležité v dnešní době. Zachovat si jakoby i právě navzdory tomu, co s nás obklopuje, tak prostě nestratit jednak zdravou mysl, zdravý rozum. Jo. A i určitý jako nadhled a i naději. Protože zlo je vnitřně rozdělený. Jo? Ono to vypadá, jako že to mají všechno pevně v rukou a že mají svoje dlouhodobé plány a teď je realizujou a my jsme jenom takový pasivní pozorovatelé. To je přesně ten obraz, který oni chtějí, abychom my si osvojili. Protože to je něco, co ochromuje. Ve chvíli, kdy si prostě řekneme, no nemá to, v takovém případě nemá absolutně cenu vlastně tomu jakýmkoliv způsobem čelit. Jo? Ale to samozřejmě není pravda. To není pravda, protože to je prokázáno mnoha studiemi, že když se v té společnosti vytvoří nějaké dostatečné procento lidí, kteří prostě tomu systému aktivně odporují, tak ten systém nemůže dosáhnout těch svých nejhorších cílů. Prostě nemůže. Jo? Čili já si myslím, že je pořád důvod prostě pro tu naději, protože to Petr Hájekrát právě tady někdo zmínil protiprout, že jo? To on rád končí některé svoje články tím pravdivým, dle mého názoru, bonmontem. Žádný lidský plán nikdy nevyjde. Tak. Takže oni, i když si chtějí provést tady ten svůj velkolepý velký reset, tak nikde není předem dáno, že se jim to skutečně podaří. Jo? Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Zdravím vás i vašeho hosta. Moc vám děkuju za pořád a držím vám, pane Kapale, pěstí, aby vám to dobře dopadlo, ty problémy s policií. A chtěla jsem říct, že se vším, co ten host říká, souhlasím, že skutečně lidem kolem sebe vysvětlují, že to, co běží v televizi, je propaganda, že jsou tam jasné znaky propagandy, že místo faktu se předkládají komentáře, hluboký lidský příběh, jedno téma celý den. Ale víte, co je problém? Že strašně moc lidí, mě to třeba jako řekne, no jo, jo, dobře, ale já mám problém, to jako říkají ti lidé, ostatní, že prostě Rusům z principu nevěřím. Takovou mám třeba reakci od kamarádů, když jsem jim vysvětlovala o tom, jak vlastně, co se na té Ukrajině stalo, jak tam byl ten Majdan, potom tam byl vlastně v té oblasti Donbasu ten anti-Majdan, ten masakr v Oděse. A je tady vlastně problém to, že je zde už jako by dlouho zakořeněná nenávist k Rusům u některých lidí.
já bych taky měla důvod třeba, že já jsem vlastně Husákovo dítě a měla jsem problémy už na škole, že jsme měli možnost, když vlastně naše rodina byla z části z ciziny, jezdili jsme do ciziny, tak já jsem si pouštěla pusu na špacír, jak je to tam úžasný, toto, toto. A vlastně ještě před pádem komunismu si mě volali a říkali, ty, my nevíme, jako co ti napíšeme do posudku, jestli tě pustíme na školu. Ale jako musím říct, že byli jakoby, že ti komunisti byli v podstatě mírnější než to, co je dnes. Protože já třeba, když jsem řekla, dobře, ale já jsem tam viděla i bezdomovce na tom západě a i ty problémy, tak řekli, jo, bezva, tak vidíme, že jako máš jakoby otevřený oči oběma směry. A že skutečně jsem chtěla říct, že problém jsou tady ti lidé, kteří vlastně nechtějí slyšet žádné argumenty. A toho se já bojím, že to tady dopadne strašně zlé, protože ta naše vláda, ona není hloupá. Oni jsou skutečně vlastní zrádci. Podle mě oni chtějí lidi připravit o všechny úspory, protože, jak víme, agenda 2030, lidé nemají vlastně nic. Hmm. A oni to neudělají tak, že k lidem přijdou a řeknou, zabavujeme vám dům. Ne, oni udělají tak strašně zlý podmínky životní, že lidi se zadluží a o domy o všechno přijdou. Přesně tak, ano. No, a toho se bojím a vlastně chtěla jsem slyšet váš názor, co se dá dělat s tím vlastně, když jsou zde lidi, kteří prostě z principu nevěří Rusům, nevěří ničemu, co my říkáme a s těma to vlastně změnu asi neuděláme. Pane Semine, vysvětlujte. Já moc děkuju za ten telefonát, vlastně se mi strašně líbí, jak to popisujete a jak o těch věcech přemýšlíte. No, já si myslím, že... Já když tak položím, že se... Ano, položte, poslouchejte v rádiu, bude to lepší. Já položím, přeju vám pěkný večer a budu poslouchat z rádia, ano? Ano, naschle. Tak nashledanou. Ano, díky. S tou důvěrou, nedůvěrou, to je, já myslím, že to je pochopitelný a že není ani jakoby naše povinnost nějaká mravní některé z velmocí nějak jako předsudečně věřit. Jo? To prostě Rusko stejně jako Spojené státy, je to prostě velmoc, má taky svoje velmocenský zájmy. Dnes je, řekněme, benignější v tom smyslu, že nevyváží revoluci a nevyváží nějakou ideologii. To je to, jak jsme mluvili, pane Kapale, že o tom přepolování, tu ideologii dneska vyváží spíš ten západ, že jo. Ale na druhou stranu, my jako Češi přeci nekopeme za některou z velmocí. My jako Češi máme svoje vlastní zájmy, takže my buďme pro čeští. To znamená, hledejme svoje zájmy bez ohledu právě na tyhle ty ideologické krunýře a tak dál, jo. Čili probíhá-li válka, válka probíhá, ta probíhá mnohem, ta nezačala v únoru letošního roku, že? Ta probíhá dlouho a ve válce propaganda je vždycky na obou stranách. Čili my musíme pochopitelně si udržovat nějaký odstup, kritické myšlení, ta naše propaganda na západě, tu už máme docela jakoby prokouklou, ta propaganda, řekněme, ruská, tu zas až tolik neznáme, protože ji vlastně dneska ani nesmíme znát, že jo? Jo, takže to je, ale prostě si uchovat si nějaký odstup od těch globálních, že v těch globálních věcech my stejně nic podstatného opravdu změnit nemůžeme a přenést tu naši pozornost od globálního k lokálnímu. A tady si myslím, že je skutečně ta cesta, jak se začít bránit proti téhletě agendě 2030 a to, co vy říkáte. Jo. To znamená hledat opravdu způsoby, jak se vymanit z toho systému na té lokální úrovni, na vytváření různých společenství, ať už prostě názorově zakotvených, hodnotově zakotvených, nebo v místě prostě bydliště. Z pravidla se přidají asi lidé, kteří prostě jsou nějakých podobných příbuzných názorů a tak dál, ale vytvářet prostě nějaké své pomocné sítě i pro tu dobu, která těžkou hospodářskou, která přijde, kdy sice třeba regály budou, nebo zboží bude regulováno, ne každý bude mít přístup prostě k tomu, na co byl zvyklý, ale o to větší důvod je navazovat zase, obnovovat sousedské vztahy, různé prostě barterové systémy, hledat možnosti, jak si prostě navzájem pomáhat. Jo? A sázet na tuto prostě dobročinnost, my vidíme, že to nakonec jde, že to jde nakonec, jako,
to vidíme i v souvislosti s tou Ukrajinou, že, jo? Že když i ten režim jakoby zabelí, tak dokáže vlastně z mnoha lidí vygenerovat prostě solidaritu, jo? Která se dneska předvádí hlavně teda ve vztahu jako k Ukrajincům. Jo? A pojďme si něco taky ale zkusit podobného ve vztahu k Čechům, k sobě navzájem. Jo? Ano, dobrá myšlenka. No a to si myslím, že vidíme, že to jde. Vidíme, že opravdu, když se to jako dobře to někdo uchopí, tak se prostě vybere spousty peněz, udělá se spousty akcí a tak dál. Tak začněme přemýšlet o tom, jak si prostě podobným způsobem vytvářet struktury takovéhle své pomoci, kdy se prostě jeden za druhýho budeme ochotní jakoby postavit navzájem si pomoci. Jasně, každý máme svoje problémy, svoje starosti, svoje zájmy, ale určitě hledat nějaký prostě průsečík a vytvářet prostě nějakou tu paralelní obec k tomuhle tomu systému, který je čím dál tím neličtější. Mám tady další SMSku. Dobrý večer, oba vás zdravím. Co říkáte, jak jede kampaň proti panu Ševčíkovi, aby nebyl jmenován do své funkce, i když byl zvolen plným počtem hlasů? Zase 168 to odvysílala. Něco podobného, jak na paní učitelku. Pomluvy a lež. Děkuji, zdraví Věra z Jaroměřic. Tak co říkáte na to, že teďka opravdu Nora Fridrichová jako obvykle rozdělá kampaň proti Miroslavu Ševčíkovi, který byl zvolen všemi 9 hlasy akademického senátu jako děkan v té národohospodářské fakulty. No, to prostě tyhle to nejsou hlídací psi, to jsou hyeny. To jsou ničící hyeny demokracie. No, ty pořady typu 168 hodin a podobně. To jsou v podstatě jenom dehonestující kampaně, které mají prostě existenčně zničit člověka. Jo, tohle to je opravdu, já jsem měl možnost teda ten pořad vidět, a viděl jsem ještě nějakou debatu, kterou měl pan docent Ševčík s senátorem Láskou. A to musím říct, že teda, tak jak jsme se tady bavili o té Pekarové Adamové a o těch svazácích z 50. let, tak v bledě modrém, ostatně oni měli bledě modré košile, že jo? Tak byl tenhle ten senátor Láska, jo? Který, když už si jakoby nevěděl rady, co tomu jako Ševčíkovi ještě, tak mu položil otázku, jako, nebo chtěl odhalit to, že to je Putinův agent. No. A řekl mu, no a kdo spáchal ty zločiny v Buči? Jo? Jako kdyby to nějak souviselo s jeho kompetencemi, s jeho erudicí, s jeho vzděláním jako ekonoma, schopností řídit tu školu. Jo? Čili on použil prostě a teď ho chtěl donutit k tomu, aby že jo, řekl buď to, co si opravdu myslí, anebo, a možná jestli to taky v tu chvíli pan docent myslel, prostě řekl, no tak já nevím, že jo, já jsem u toho nebyl. Prostě jedna strana říká tohle, druhá strana říká tohle a já nevím. A Láska mu říká, no a vy opravdu nevíte, koho si máte vybrat? Jo? A takhle tímhle způsobem ho tam mistroval, ponižoval a v podstatě existenčně likvidoval. Jo? Protože pokud tyhle ty láskové, tyhle pravdoláskové zvítězí, no tak ty, jako v tu chvíli vlastně lidé, kteří mají jenom trochu jiný názor než oni, tak budou nezaměstnatelní, prostě nikdo je už, jo, ty se do žádných volených funkcí už nikdy nedostanou, nebo jmenovaných, pochopitelně taky ne. Jo. A tomu je zapotřebí prostě čelit, bránit se. My jsme taky hnedka, Petr Štěpánek, tuším, napsal výborný článek, tak jsme ho dali na protiprout a tak. Je zapotřebí prostě protestovat. Tohle to je prostě hanebná štvanice. Jo. A zažili jsme to mnozí, já to ostatně zažil před pár lety taky, když jsem kandidoval do rady ČTK. Jo, já to pamatuju, takže, ano. Jdeme dál. Dobrý večer. Dnes pan Paroubek u paní Bobošíkové naznačil generální stávku, možná pod hlavičkou odborů, po snad odeznění nouzového stavu. Myslíte, že je to reálné? Děkuji, Marian K. ze Severní Moravy. Tak, pane Semíne. No, dobrý večer, pane Mariane. No, já nevím, že jo? Já jsem ten pořad neviděl, takže přesně nevím, co tam pan Paroubek říkal, ale
Tu myšlenku generální stávky s tou jako první přišel předseda odboru Středula. A to je otázka, jako samozřejmě, že si mysl, já si osobně myslím, že ta sociální situace, ta situace ve společnosti k tomu dozraje, k té generální stávce, a vůbec, že ten hněv bude narůstat, ale pak je tady klíčová otázka, kdo vlastně tenhle ten hněv se podaří nějakým způsobem uchopit politicky. A nejsem si jistý, že lidé toho typu, jako je prostě pan Středula, který ho považuji za člověka jednoznačně toho systému, taky člen Aspen Institute. Že jo? Ano, přesně tak. Takže jo, pokud to budou oni, kdo budou víceméně tady tuhle tu myšlenku generální stávky a pak ji povedou a pak budou jednat prostě s tou vládou. A pak budou prezidentem. No, přesně tak, jo. Čili tady je zapotřebí být jako ostražitý, že ještě když bude generální stávka, to ještě neznamená, že to je ta generální stávka, která skutečně něco pozitivního může jako přinést. Tak já si myslím, že generální stávka se nepovede ani panu Středulovi, protože dneska, když už to vezmeme statisticky, tak většina těch zaměstnanců je v soukromých firmách a ty určitě žádnou stávku podporovat nebudou, takže on může počítat jenom s těmi svými odborářskými nohsledy, ale každopádně pro mě je pan Středula naprosto nedůvěryhodnou osobností právě pro svoje členství v Aspen Institutu. Neznám jediného slušného člověka, který by byl zároveň slušným a zároveň členem Aspen Institutu. Ono se to totiž vylučuje. Tak a jdeme na další otázku. Dobrý večer, pánové. K potravinové soběstačnosti. Ano, co bychom za to dali být soběstačný? SPD dala do toho hodně energie, stačila agitka prouzy v médiích a všechno šlo do kytek. Křehké, bohužel, díky moc za pořad, píše paní Marie. No, je to tak, jak říkáte, paní Marie. No tak, pan Prouza dnes je víceméně jakoby agentem těch no. zahraničních velkých řetězců, že jo, takže ten jemu je ta myšlenka pochopitelně zcela cizí a prostě ten systém je nastaven tak, že prostě eliminuje, že jo, to české zemědělství, no, ale pořád tady jsou tady hlasy, jo, jde o to jenom, že po delší dobu prostě v těch vládách jsou lidi, kteří s těmi českými zemědělci a těmi jejich svazy prostě dostatečně nekomunikují. Jo? Přitom paradoxně v té předchozí vládě, že jo, byl ministrem zemědělství Toman a to chvíli vypadalo, jako že by přeci jenom tam nějaká spolupráce být mohla, ale dneska ještě čtu rozhovory s lidmi, jako je Jan Veleba, že jo, nebo Zdeněk Jandejsek, ty lidi, kteří přece jenom tomu českému zemědělství dobře rozumí, tak vidíte, že oni mají recepty. To není tak, že bychom nevěděli, že by tady ty naši odborníci nevěděli, co se má dělat. To též v té energetice. Tady vznikla nedávno, že jo, někdy na podzim loňského roku, skupina, která se jmenuje Energie není luxusní zboží. To jsou špičky vlastně naší energetiky. Lidé, kteří to 30-40 let vlastně celý svůj profesní život nic jiného nedělají než tu energetiku a nejenže to je česká špička. Oni to jsou lidi světového formátu. Pan Noveský, pan Štěpán, že jo, který dělal kontrakty prostě plynový nejen u nás, ale právě i v zahraničí. Pavel Janeček, že jo, skvělý manažer, který za jehož působení pražská plynárenská prostě byla ve velkých ziscích, že jo, to je a dneska po té, co nastoupili Piráti, že jo, a Janečka vyhodili, tak ta firma je víceméně, kdyby nebyla komunálním podnikem, tak patrně už zkrachovala, jo. A to jsou lidi, kteří vědí, co se má přesně udělat, co se má udělat s plynem, s kým se má jednat, co se má udělat s elektřinou. Jo, my to už jsme, asi nemáme čas, jo, já taky nejsem odborník na ty věci, takže to, co bych říkal, tak bych víceméně jenom reprodukoval názory těchto odborníků. Jo. Ale pokud jste se ještě s těmi jmény nesetkali nikde,
tak velice doporučuji si je vyhledat, Vladimír Štěpán, Ivan Noveský, Pavel Janeček, protože ti nejenže skvěle popisují stav, ve kterém se nachází, a to, co nám hrozí, pokud se nic neudělá, a to opravdu vypadá jako děsivě, ale zároveň říká, ještě pořád je příležitost s tím něco udělat. Ještě pořád se můžeme zachránit. Takže oni udělali celý jako seznam jednotlivých kroků a odevzdali to vládě. Odevzdali to už té předchozí vládě, ale to bylo ke konci jejího vládnutí a už vlastně se s nima příliš nikdo nejednal. A odevzdali to i té současné vládě a s nima zatím nikdo teda jako nejedná. Jo, a ale nebude jednat. A s největší pravděpodobností možná skutečně ani jednat nebude. No. Hmm. Protože vlastně ta naše vláda, to není naše vláda. To přesně opravdu tak. Je, bohužel, jak tady říkala, už jsem zapomněl jméno, omlouvám se paní Gáby, nebo už nevím jméno, ale že to je opravdu vláda vlasti zrádců. No. Je to tak. Tak, pane Semíne, náš pořad se blíží ke konci. Já bych vám chtěl moc poděkovat za to, že jste si na nás udělal čas. A já určitě nebudu čekat rok, jako to bylo teďka, abyste tady mohl vystoupit, ale jak říkám, dvakrát jsme se o to pokoušeli, dvakrát to nevyšlo, tak já doufám, že teďka to bude dřív. Děkuji vám, že jste si tady s námi povídal ty 2 hodiny. No a doufám, že se snad někde uvidíme i osobně. Já budu moc rád. No, moc vám děkuji za pozvání. Zdravím taky všechny, kdo nás poslouchali, velmi si toho vážím. A vám, pane Kapale, taky se chci přidat k přání té paní posluchačky, aby vám to všechno dobře dopadlo. No, držím palce a samozřejmě stojíme za váma. Ono to je na dlouhé lokty, protože to bude nějaký čas trvat, já počítám tak rok, než se to bude vyšetřovat a různý výslechy a tak dále, protože jejich taktika je člověka utahat, finančně vyčerpat a psychicky unavit, tak aby to vzdal. No a teprve potom by následovaly nějaký ty soudy, ale my už jsme dohodnutí, že se budeme odvolávat a zkrátka to nevzdáme. Jasně. Takže asi takhle. Je to nepříjemný, je to protivný, já jsem tam dneska jel přes celou Prahu do toho Brandejsa a můžu vám říct, že jsem si na to, říkám, vyjedu v 7:30, mám tam být 9 a byla Praha tak zacákaná, tak zacpaná, že jsem tam přijel ve čtvrt na 10. No a naštěstí teda můj právník mě tam omluvil, protože jsem mu volal, ale až stojí teda benzín a nafta šílený peníze, tak takhle zapráskanou Prahu, popravdě řečeno, já jsem nikdy takhle brzo nejezdil, jo, že jsem chytil tu nejhorší špičku, ale projet přes Prahu za hodinu a půl, to je teda síla. No a za týden nebo když, jo, tak to bude ještě horší, protože začne ta plánovaná oprava Barrandovského mostu a to se obávám, že skutečně v tu chvíli bude ta Praha neprůjezdná úplně. No. Úplně přesně tak. Tak jo, pane Semíne, díky moc. Taky děkuju, ať se vám taky daří. Celá rodina doufám, ať je v pořádku. Jo, děkuju. A zase brzo se ozvu a popovídáme si, ano? Budu se těšit. Já taky. Jo, dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo ode mne vše, já se s vámi loučím až do neděle, kdy v 18 hodin budu číst další část knihy Borise Polevého příběh opravdového člověka, no a potom Dějiny a vládci Ruska, které už tam dělám přes 30 minut, nebo ještě díl. Takže zatím se s vámi loučím a přeji dobrou noc.